Termino. Se va a tener que...
शार्क विमान कर देगा
třeba na dva maso.
Fakt?
19 hodin, 17 minut, přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Mělovice na Hanáru, Němčice na
společnosti České dráhy ve směru Kroměříž a Valašské Meziříčí pravidelný odjezd 19:23 odjezd první kolej vlevo. Prosím, ukončte. To by nebo ven.
Thank you.
20 minut. Se ke koleji, na kterou vjíždí vlak.
Jestli holku, jo? Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Spáření ruchů. Spěšení vlaku na prosím vás. Cestující, společnosti České dráhy, ze směru Brno Královo Brno, pravidelný příjezd.
Stanice Kojetín. Osobní vlak.
Bystřice pod Hostýnem a Valašské Meziříčí odjedu z prvních koleje na rok. Pravidelný odjezd 15 hodin 23 minut.
nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujeme do osobního vlaku číslo
společností České dráhy ve směru Bezměrov, Postoucí a Kroměří odjede z první koleje Brno. Pravidelný odjezd do Brno podíží ve první. Ještě vidím držku, hej. Tak přijde úplně krásně, jaký má spoždění ti lidé.
cestující. Osobní vlak číslo 3877 společnosti České dráhy ze směru Přerov, který dále pokračuje ve směru Vyškov na Moravě, přijíždí na třetí kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Stanice Kojení. Osobní vlak číslo 3877 České dráhy ze směru Vyškov na Moravě, došli u mě. Máke, čipuj se, dělej. To narychnu. Čipuj se. Kamo, teď kdyby přijal Miloš Zeman. Jo, Wi-Fi, Wi-Fi, a já mojde baka Wi-Fi. On má 1%. Na co? Oh, Wi-Fi na. Děkuju, Bože. Zále, děkuju.